Before you came round, my heart would never be much faster. Before you came round, I was ready to slow down. Before you killed me and ripped my heart out, I knew what love was. I am a robot. Ba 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 bum ba ba. I do not know love. I am a robot. Used to be a new man, at least to feel something. Startovní číslo 6, Mona Náchod se svým vystoupením, se soubojem robotů. Já myslím, že určitě se to holkám povedlo, nebyly tam žádné výrazné chyby. Co se týče choreografie, je určitě zajímavá. Sama jsem zvědavá, jak to ohodnotí porota, protože její pohled je o hodně jiný než od nás tady ze zhora. To znamená ze předu a hodně zblízka. Hodně to působí jinak, především u choreografií, které nejsou stavěné na tom, že vlastně všechny děvčata cvičí všechno, ale jsou tam různé podskupiny a ta choreografie je barvitější. Proto jsem zvědavá, jak právě ten pohled poroty změní pořadí.